přehledech účetního, účetního, portálu. Já jsem si tady k tomu ještě vytáhla nějaký paragrafy vlastně jako předtím, který s tím souvisí. A to je paragraf 34, co má obsahovat pracovní smlouva. Jo? A tady bych jako já za sebe chtěla říct, že teda druh práce, to je jako jasná zpráva, za mě by bylo prýma z pohledu zaručené mzdy, ale ona se možná zruší, že jo, tady se avizovalo, ale zatím jako pořád jako je, že by bylo prýma. Ruku na srdce přiznám se, že nejsem tady v tomhle letom by mi to přišlo přímo. Jako vlastně rovnou teda říct, do jaké skupiny toho zaměstnance podle té nejnáročnější jako profese zařazujete, abyste jako měli jasno v té zaručené mzdě, protože tam by měla být ta nejnáročnější, nejnáročnější profese. No, ale jako třeba, třeba tak dlouho se na to budu chystat, až to, až to, zruší, že Už i to se mi jako několikrát stalo, a jo. Že prostě jsem tak se na něco připravovala, že než jsem to stačila realizovat, tak se to, tak se to jako zrušilo. Jo, můžu říct, můžu prozradit dneska odvážně, že třeba co se týká učetního portálu, tak to byl režim One Stop Shop, který mi jako pomohl, protože u nás, když si kupoval nějaký občan něco na našem e-shopu, tak měla tam českou dáň, že jo? a protože to není úplně v mých silách to naprogramovat, tak jsem se na to chystala, jakože to opravím, opravím. No a dneska je tam režim One Stop Shop, mám tam do 10 000 eur, že to tak je, tak někdy se problémy potkají sami a vyřeší se sami, jo. Takže třeba to tak bude i s tou zaručenou mzdou, že než, než, to dotáhnu u svých klientů a u nás, tak třeba to zruší. Aspoň Olga avizovala, že se to zruší a já si myslím, že by to bylo i správný, protože když se nad tím zamyslíte, tak už jenom to, že nás někdo nutí do toho, že tady máte minimální nějakou mzdu jako zaměstnavatele, tak to už by jako mohlo stačit, když je to jako dohoda. A ne, že nám tady ještě naškatulkují, kde ten člověk jako má být, pak tady máte místo, místo nebo místa výkonu práce. Jo? A proto to tady dávám, to je to B, že pracovní slovy musíte mít místo nebo místa výkonu práce. A to je to, kde začíná pracovní cesta, pokud si neřeknete něco jiného. Je potřeba říct, že ten zaměstnavatel, nebo já nevím, jako ten jednatel, nebo kdo povoluje tu cestu, to může být samozřejmě u složitější firmy, nějaký vedoucí, tak ten je na tahu. Ten říká, kde cesta začíná, kde cesta končí, jo, z kterého místa. A když neřekne nic, tak je to vždycky z toho místa výkonu práce, a nebo by tam mohlo být ještě pravidelný pracoviště. Jo, to máte vlastně jako paraf 34a. A když tam nebude nikde nic, tak to prostě bude tady stojka z tohohle tohoto místa. Ale tím si říct, jako, že třeba kdybyste jeli uh, do Vídně a měli byste prostě bydliště třeba v Bratislavě, včera jsme tady taky měli tenhle příkaz Honzol. Tak já vám samozřejmě můžu říct že začátek vaší pracovní cesty bude z Bratislavy do Vídně, a ne, že by vás nutila, když máme místo výkonu práce Olomouc, jo, že by vás nutila. To no, vy jste na to vyučujete ten začátek, jestli budu na v Krkonoší, jo, a pojedu do Varšavy, tak by mi taky můžete říct, že v prostě těch Krkonoš. Vy jste jako ten, který to vlastně jako určuje. Proto potom, když se podíváte vlastně na ten tiskopyt cestovních příkazů, Uh, tak to vlastně začíná tím, že to takhle ukážu za sebe, to českopis, který já mám ráda, když tam máte i ve vzorech zase v pomůckách, To znamená, tady je taková první část, kdy se to jako povoluje, jo. Můžeme si říct, že je to jako určitá teorie, že to takhle funguje, ale vlastně vy určujete počátek pracovní cesty, místo jednání, účel, jo, a určujete i to, jakým vlastně dopravním prostředkem ten zamyslec pojede. Vy třeba mu řeknete, že vlak, bude mít zaplacený vlák, ale on jde třeba autem, jo? To znamená, vy jako máte ty kostky vržený, jako jak by to jako mělo být. A potom následuje jako by ta druhá část, to znamená to vyučtování. A jenom ještě, když se úplně z jiných důvodů zacílíte na to, co má být pracovní smlouvy, tak tady vůbec nevidíte nějakou odměnu. Jo? Což teda pokud ještě někdo z vás má v pracovní smlouvě to, že ten dotyčný má takový a makový plat, tak se zbytečně v pasti, protože pracovní smlouva má dva podpisy. Zatímco to, kolik tomu člověku dáte peněz, to je jednostranný právní akt. Jo? jo? A ještě hodně důležitá věc na závěr. Hodně důležitá věc na závěr. Prostě já zpětně jako tady jde o to, že pokud si vy jako vlastníci firmy nevyplácíte cestáky, tak řekneme s přivřenýma očima, pokud se nepohádáte, tak je to dobrý, jo. Ale nedělejte to u zaměstnanců, protože on nemůže papír toho typu, že by vám třeba i podepsal, že ty cestáky nechce, tak jsou absolutně neúčinný. Zná, vy jako občan nebo jako člověk, co jste narodil, se nemůžete vzdát svých práv Jo, takže tady se vám ještě přidal ten paragraf 346c, to znamená, vy se nemůžete říct, že na to jako nemáte nárok. Jinak řečeno, když by byste potom někoho eventuálně propustili a by vám teďka vyčíslil nějaký cesty chodil, tak by byste mu to všechno museli doplatit. Takže u těch zaměstnanců jako...